Ahoj, tady Anička. Ahoj, tady Anička a vítejte u dalšího Super Easy Czech videa. Ani, kolik je hodin? Je 12 hodin, pravé poledne. V dnešním videu se pobavíme o čase a naučíme vás, jak v češtině o čase mluvit. Tak jo, jdeme na to. V jednom z minulých videí jsme vás naučili základní číslovky a ty se vám dneska budou hodit. Pokud mluvíte o čase, kromě číslovek se vám budou hodit následující fráze. Kolik je? Kolik je hodin? V kolik? V kolik hodin? Kdy? Jak dlouho? Hodina? Minuta? Sekunda? Hodiny. Hodinky? Ráno. Dopoledne. Poledne. Odpoledne, večer, noc. A pokud mluvíme o konkrétním čase, tak jsou to slovíčka celá, čtvrt, půl, tři čtvrtě. V Česku používáme 24-hodinový systém. Na rozdíl od jiných zemí, například Spojených států amerických, kde se používá systém 12-hodinový. Takže když se podíváte na telefon nějakého Čecha, nikdy tam neuvidíte žádné AM nebo PM, ale uvidíte tam číslovky od 00:00 do 23:59. Nejdřív se podíváme na celé hodiny. Kolik je hodin? Je pět. Je pět hodin. Je pět hodin ráno. Je sedm hodin. Je sedm hodin ráno. Je devět hodin. Je devět hodin ráno. Je 15 hodin. Jsou 3 hodiny odpoledne. Jsou 3 hodiny. Je 5. Je 5 hodin. Je 5 hodin odpoledne. Je 17 hodin. Je 11. Je 11 hodin večer. Je 23 hodin. Tak a teď se podíváme na to, jak použít slovíčka čtvrt, půl a tři čtvrtě. Celou hodinu totiž můžeme rozdělit na čtyři části po 15 minutách. Tedy čtvrt, 15 minut po celé hodině, půl, 30 minut po celé hodině, tři čtvrtě, 45 minut po celé hodině a celou. Čtvrt se pojí se čtvrtým pádem, akuzativem. Půl se pojí s druhým pádem, genitivem. A tři čtvrtě se také pojí s čtvrtým pádem, akuzativem. Je čtvrt na tři. Je 2:15. Je půl sedmé. Je 6:30.
Je 9:45. Je 9:45. Je 10:45. Je 10:15. Je 10:45. Je 10:45. Je 11:30. Je 11:30. Je 12:30. Je 12:30. Je 2:45. Je 13:45. Je 17:30. Je 17:30. Je 7:45. Je 18:15. Je 9:30. Je 21:30. Je 11:45. Je 23:45. A teď se mrkneme na to, jak mluvit o čase, pokud není přesně 1/4, 1/3, 3/4 ani celá. Je za 3:10. Je 9:57. Je za 13:01. Je 12:47. Je 3:15. Je 14:16. Je za 5:50. Je 17:28. Je za 11:08. Je 19:49. Je za 5:09. Je 20:40. Je za 5:11. Je 22:55. Je za 12:30. Je 23:59. Kolik je právě teď hodin? Právě teď je ideální čas na učení češtiny. A tu se můžete učit s námi na naší Easy Czech platformě. Tam najdete extra materiály k videím, jako jsou interaktivní pracovní listy, videa bez titulků anebo videa s titulkami. Běžte na www.easycheck.org/membership. A teď se pojďme podívat na konkrétní příklady. Kolik je hodin? Je 12:30. Děkuju. Anny, v kolik hodin začínáš pracovat? Začínám pracovat v 9 hodin. V kolik máš ten sraz s tou kámoškou? Až ve 4. To je teď. Pro pána, tak to já musím jít. Čau. Tak čau. Dneska už mám 3. kafe. V kolik jsi šla spát? No, až ve 2. V kolik začíná ta lekce češtiny? V 5. Tak to máš ještě čas. V kolik hodin otvírají v hospodě? V hospodě už je otevřeno. Zavírají až v 10. V kolik ráno vstáváš? V pohodě, až v 10. Jo, tak to si můžeme dát ještě jedno. Tak na zdraví. Na zdraví. V kolik hodin zavírají v obchodě? V 9. V kolik hodin jede ta tramvaj? Jede to teď. Tak jdeme. V kolik hodin začíná to kino? Ve 4. To je za 20 minut. Tak to máme čas si ještě dojít pro popcorn. Tak co Ani, v kolik hodin stáváš, když pracuješ a v kolik hodin o víkendu? Když pracuju, tak normálně vstávám mezi 7:30 a 8:00 ráno. Záleží na tom, na jak dlouhou procházku chci jít s Bedřichem. A o víkendu většinou stávám tak mezi 9:00 a 10:00, ideálně, ale občas mě Béďa vzbudí trošku dřív, protože se chce jít projít. Mm-hmm. V kolik stáváš ty? Já to mám hodně podobný, jak v pracovní dny, tak o víkendu a vstávám okolo 7:00. V pracovní dny vždycky ráno chodím na jogu a o víkendu většinou chodím na delší procházky s čikískem taky, takže kolem té 7:00. Dejte nám vědět, v kolik hodin vstáváte vy.
A taky nám napište do komentářů, jestli máte k dnešnímu tématu nějakou otázku. My moc děkujeme za zhlédnutí a jako vždycky se na vás těšíme u dalšího videa. Tak ahoj! Ahoj!